Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího videa, tentokrát ze hry Warface. A mám tu pro vás, vážení přátelé, něco, co se vám určitě, ale určitě bude líbit, protože já jsem neuvěřitelně nadšený, že jsem tuhle hru objevil a po pár minutách hraní jsem si říkal, tohle to prostě musím natočit, musím o tom říct lidem, protože z toho se lidi zblázní. A myslím si, že opravdu se zblázníte, ale v dobrém slova smyslu, protože tahle ta hra, co je na ní tak speciálního? Za prvé je vyvíjená velkým vývojářským studiem, který stojí třeba za hrama Crysis a tak dále, takže opravdu kvalita tady je, ale nejenom, že tady je ta kvalita a tahle hra opravdu je zpracovaná velmi, ale velmi dobře, ale je to zdarma. Vážení přátelé, ono jim to konečně dochází těm vývojářským studiím, že no, je tady způsob, jak získat pro své hry víc lidí. Dá to zadarmo. Samozřejmě je to za cenu určitých ústupků, jsou tady mikrotransakce a tak dále, ale tyhle ty věci samozřejmě v té hře nemusíte používat. Nemusíte si kupovat skiny, jsou tady skiny, nekoukal jsem přímo všechno, co tady je, ale tyhle ty věci si nemusíte kupovat. Takže máte skvělou hru, která je zadarmo a je naprosto skvělá. Já jsem zkoušel zatím jenom co-op mise, ale už teď vím, že je to super. Koukal jsem i na Versus, což je... Jak asi chápete z toho, co jsem teďko říkal, tak Versus je, že hrajete proti lidem, co-op je něco, co v těchto těch hrách jako docela postrádám a tady to je. Prostě je to, že sdílíte misi s vašima kamarádama, čili můžete si zapnout misi a můžete pozvat vaše kamarády a společně jí hrát. Já jsem tak dlouho čekal, až vyjde nějaká pořádná hra, která tohle z toho bude mít. A teď tady máme jednu, která je ještě ke všemu zdarma. Takže já si myslím, že naprosto super. Pokud byste byli nedočkaví a chtěli si tohle to zahrát už teďko, tak dole v popisku je odkaz na tuhle hru. Ale ještě počkejte, pokud vydržíte, pokud ne, tak samozřejmě běžte, koukněte se na to. Každopádně, pokud jste trpěliví a chcete si o téhle hře zjistit více, tak já vám ukážu, co tahle hra obsahuje. Respektive z toho, co jsem zjistil, tak vás krásně provází příběhem, krásně vám ukáže, co a jak. Je to takový to typický ovládání, není tady nic složitýho, prostě je to takový to typický na styl Call of Duty nebo podobných her, jak už příběhem, tak tím multiplayerem. A je to krásně udělaný a to se mi na tom líbí, že to prostě je to zdarma a je to takhle kvalitní a takhle krásně udělaný, takže tak. Jinak jsou tady mise, jsou tady denní odměny, takže když se každý den připojíte, tak dostanete nějaké věci. Jsou tady mise, za které dostáváte nějaký dolary, což je herní měna. Jsou tady odměny za levely, odemykáte si různé zbraně. A nejenom zbraně, ale i nějaký... Jak se tomu říká, nějaký dodatky na ty zbraně, attachmenty, prostě něco, co si dáte na tu svoji zbraň, ať už je to hledí, nebo dalekohled, nebo nějaký držátko, prostě to se mi na tom hrozně líbí, že takhle pořád postupujete tou hrou a pořád tam přibývá nový obsah a content a hlavně tahle hra je relativně nová, takže máte šanci se probojovat do jejího čela velice rychle, pokud si máknete, takže tak. Navíc, co jsem tak koukal na jejich stránky, tak teď je tam nějaká speciální akce, nevím, jestli je to halloweenská akce, nebo jestli je to, co je to, každopádně to končí za 7 dní a je to o tom, že když dosáhnete 11. level, tak dostanete nějaký VIP balíček, což obsahuje VIP bonusy a nějaký speciální zbraně, což zní velice lákavě, navíc od levelu 10 si tady můžete zakládat klan, takže pokud se vám tahle hra bude líbit a že doufám, že bude, tak bychom si tady mohli založit vlastní klan a mohli bychom hrát spolu, protože na styl Crossoutu, který jsem si neuvěřitelně užil s váma hrát, tak by mě tohleto neuvěřitelně bavilo hrát s váma a rozhodně doufám, že se spousta z vás přihlásí a že to bude tak skvělý jako u toho Crossoutu, kde jsem si fakt hraní s váma užil a budu se snažit tuhle hru hrát s váma zase co nejvíc to bude v mých silách. Každopádně, abych tady jenom nemluvil, protože já jsem z toho úplně nadšený a byl bych schopný o téhle hře mluvit do nekonečna. Každopádně byste určitě rádi viděli nějaký gameplay. Pokud máte šanci, tak asi běžte rovnou dolů do popisku a stáhněte si ji, protože co je lepší, než koukat na něco, je zahrát si to a je to zdarma. Ale já vám ukážu tady jednu co-op misi. Začneme asi tím úplně začátečnickým. Ono se to postupně
postupně se to stěžuje, je to čím dál tím těžší, takže je to zase naopak výzva, což se mi na tom taky líbí. Ale začneme tím jednoduchým, aby jsme si ukázali ty základy a pak bychom si mohli zkusit i versus, pokud to dneska stihneme. Pokud ne, tak když se vám to bude líbit, můžu to dát do nějakého z dalších dílů. Každopádně, před každou misí jste v takovýhle čekárně, což je vlastně lobby, ve který čekáte, než se k vám připojí kamarádi. Ale mně se na tom hrozně líbí, že tahle ta lobby je udělaná tak, že vy jste vlastně na střelnici a můžete si tady procvičovat svoji střelbu. Tak. Krása, nádhera. Jinak to, co máte za zbraň, si potom vybíráte ze svého inventáře zbraní. Ale dohrál jsem jednu misi, myslím, a dostal jsem jeden nový skin za dohrání té mise a jeden nový skin za nový level, takže opravdu se nemusíte bát, že by ty skiny byly nějaký těžko sehnatelný. Každopádně už se připojujeme do serveru. Já bych měl ještě říct, že tady v té hře jsou 4 hlavní kategorie hráčů. Tady už to vidíme, je tady sniper, je tady normální střelec, je tady... Jo, my tady máme jenom střelce a snipery. Každopádně je tady ještě medic a je tady ještě inženýr. Střelec, jak asi chápete, tak bude hlavně střílet, ale on ještě nosí munici a může ji dávat jak sobě, tak svým kamarádům, třeba. Hele, tady máte ještě, že se přeruším, různý objektivy v té misi, takže třeba máte zabíjet nepřátele, když budete jezdit, když se budete klouzat, anebo je máte zabíjet pistolí a za to dostanete nějaký vylepšení a vymoženosti. Abych to dořekl, tak sniper potom má sniperku a střílí s puškou. Slečno, trošku mě tady přerušujete, já tady říkám něco důležitýho. No a medic samozřejmě může oživovat padlé, to je jasný, a dává jim lékárničku a inženýr, pokud vím, tak ten se hodně vyzná v bombách a tak dále. Takže tak, jinak tohle je naše skvadra, 5 kámošů tady, no a běžíme do akce. Já tuhle misi už jsem hrál, je to začátečnická, jednoduchá, takže naprosto v pohodě, tady na nás budou nabíhat nepřátelé a my je musíme sejmout. Tak, jož už Maria, někdo mi ho sejmul, ještě než jsem to stihnul. Tak, co vy se tady loudáte? Hoj, chuligáni. Tak, pojďte. Tak pojď, dobrý, všechno v pohodě. Tak, krása, nádhera, tahle hra se krásně hraje. A mimochodem, já se tady nechám předběhnout. Tady vidíte, že ta kooperace je tady opravdu vyvinutá do vyššího levelu, protože vy tady se můžete Ečkem skrčit a někdo po vás může vylézt nahoru. Tady jsme to krásně viděli, ano, přesně tak. A on ještě vytáhne vás a tady máte třeba bazuku. Wow, dobře, tak tohle je super. Bazuky jsou volně tady k sebrání na různých mapách. Tak, teďko nevím, jestli ji budu moct úplně využít. Každopádně tahle stavba měla být i naváděná, pokud se nepletu. No, každopádně uvidíme. To není to důležité. Každopádně chtěl jsem říct, že se mi líbí ta kooperace, která je tady opravdu hodně, hodně promyšlená, vyvinutá. Teď jsem zabil sám sebe. Dobře. Nemám žádný mediky. Aha. Jaj, no. Dobře, tak to jsem si nepomohl, nevadí, každopádně jsme se resnuli, to byl takový humorný začátek, možná nevadí, každopádně, prostě jednoduše, tahle hra se velice dobře hraje, ježišmarja, ale já se nevím trefit, pojď. Tak, my bychom si možná měli vzít pistoli, protože tady máme objektiv na to zabíjet lidi s pistolkou. Jinak co doporučuju, nevím jak jste zvyklí, každopádně doporučuju ze začátku si přenastavit v ovládání to, že míříte tlačítkem. Já jsem třeba zvyklý na to, že mířím jenom když to tlačítko držím. Ono je to tady ze začátku nastavení tak, že si zamíříte, když to tlačítko zmáčknete a ono vám to tam zůstane, což mě neúplně vyhovovalo, takže to vám třeba doporučuju si přenastavit. To je jenom taková rada do začátku, nevím jak to máte vy. No a jinak prostě naprosto super hra, máte tady misi, máte tady úkoly a těch misí je tady opravdu, ale opravdu požehnaně. A jak říkám, tak dělal to opravdu renomovaný vývojářský studio na CryEngineu, což je opravdu bomba. Sami vidíte, že krása, nádhera, všechno to jede skvěle. No to jsem se teda nezastřílil, pojď ty jeden, tak. A já si nemám na co stěžovat, prostě je to nádhera, běží to krásně plynule. Na začátku vás to i vybídne k tomu, abyste si zvolili herní server, takže nebudete mít lagy, není tam prostě, že se připojíte někam do Číny a budete hrát s nějakýma Číňanama na nějakým vzdáleným serveru, který bude mít hrozný lagy. Ne, všechno tady, wow,
Tady někdo se sekáčkem na mě běžel. Všechno tady běží naprosto plynule, takže naprosto super. A já prostě nemám co vytknout. Prostě na to, že je tahle ta hra zdarma, tak kdybych ji srovnával se hrama, co jsou normálně zdarma, tak prostě to se nedá srovnávat. Tak je jako nebe a dudy, prostě to je paráda tohleto. To je prostě, já bych byl schopný za tuhletu hru normálně platit. A o to líp je, že nemusím, takže to je naprosto super. Hele, tebe sejmeme, tak výborně. Tak já se tady soustředím na mluvení a ne na střílení, to je špatný. Každopádně, jak jsem říkal, tak v každý týhle z tý misi máte nějaký úkol. V téhle z té zrovna máme úkol, už si to nepamatuju, každopádně. Zničit nějaký bunkr nebo něco takového. A to musíte společně s vašima kamarádama splnit. To jsou samozřejmě nejsou moji kamarádi, ale automaticky mě to k ním připojilo, takže je to i pro vás, pokud nemáte kamarády. Chápete mě. Každopádně, prostě naprosto super hra. A to nejenom tenhle ten co-op, ale i ten multiplayer. Mě ten multiplayer hodně připomíná Call of Duty. Já jsem teda hrával jenom Modern Warfare, takže hodně se to podobá tomu stylu Modern Warfare. Ale samo o sobě je to fakt dobrý. Tak, pojď. Tak, ještě někdo přijde? Dobrý. Mně se líbí na těchhle těch kooperativních misí, že fakt se musíte s kámošema bránit. Pomáhat si, když někoho zabijou, tak ho někdo zvedne. My tady sice nemáme medika, který by nás mohl oživovat rovnou, ale i tak to nevadí. Ježišmarja, teď jsem tady někoho zabil skrz kamarádovu hlavu. To mě asi nepochválí zítra ráno. Ale prostě je to super a já jsem hrozně nadšený, že jsem něco takového objevil. A že si to spolu budeme moct zahrát. Asi nejsem si jistý, jestli tohle to rozjedu na streamech, protože je to docela náročnější než hry, které tam normálně hrajou a já s tím mám občas problémy. Každopádně je to hra, kterou rozhodně budu hrát a rozhodně bych si chtěl zahrát s váma. Tak, tady nechám něco aktivovat. Tam, čeká to na mě. Tak, super, je to aktivovaný a teďko to musíme bránit, pokud se nepletu. Budou tady na nás chodit, hej, co tady děláš? Tak. Budou tady na nás chodit kamoši? Ne kamoši. Tak, nepřátelé, tohle se roztočí a pak to bouchne a bude to. Takže, bacha na ně. Pojď. Jo, počkat, aby to na mě nespadlo. Tak, uhneme stranou a teď. Jo, to je nějaký vrták, jasně. Uj, dobře, takže nějaký teroristi, nepřátelé tady vrtali do země a to se nedělá, vrty, to se nedělá, takže jsme jim to rozbili a teď už to nemají, tak, super paráda, tak, no já prostě nemám co téhle z té hře vytknout, jinak co tak znám tuhle z tu misi, tak za chvilku končí, vyzvedne nás vrtulník a to bude všechno, hele huš, tak. Takže já si myslím, že to ani nemusím přeskakovat, ještě si tohle dohrajeme, abyste měli tak nějak představu o těchhle z těch misích. Občas jsou delší, tahle zrovna je taková kratší, ale vůbec to nevadí. Počkat, moment, ještě vám ukážu jednu super věc. Tady když držíte C-čko, tak si můžete právě vybrat nějaký ty vylepšení na vaší zbraň a já teďko můžu třeba líp zaměřovat. A to je super. Tak, tady nás ještě budou střílet. Jinak když jsem to hrál poprvé, tak se mi stala taková super věc, že tady nějaký naši stáli v místě, kde přistál ten vrtulník a ono to normálně přimáčklo do země. To bylo docela vtipný, škoda, že jsem to neměl natočený. Každopádně teď vlezeme do tohohle z toho vrtulníku a jsme tady. Tak, jsme tady, konec mise a prostě paráda. Co myslíte? Stojí to za to? Já myslím, že na hru zdarma. Znáte nějakou podobnou hru zdarma, která má takovouhle kvalitu, takovýhle zpracování, takovýhle všechno? Prostě já si myslím, že je naprosto super. Jak jsme na tom byli my? Já si nepamatuju, který, jak se zrovna jmenuju a nevím, kde se to přejmenovává, popravdě, pokud to někdo víte, tak mi můžete dát vědět. Nevím, který jsem byl z nich, já jsem tenhle ten. Já jsem moc kecel, málo jsem hrál, takže, každopádně, já se pokusím. Jasně, ono teďko nám to hodí asi do lobby na další misi, pokud se nepletu. Pakliže se to nezaseklo? Ne, nezaseklo. Každopádně to já nechci, já bych vám chtěl ukázat ještě dneska ten multiplayer. Prosím. Tak,
Ano, dostali jsme nějaký expy, odemkli jsme nějaký grip, super, to si můžeme dát na náš samopal. A tady je taková zajímavá věc, to mě docela překvapilo. Tady si můžete vybrat, co se vám v příštím levelu odemkne, což si myslím, že je naprosto super. Buď se mi odemkne tady samopal, nebo tohle, já bych chtěl tlumič, nebo vestu. Vestu, dobře. Tak, každopádně, já bych chtěl teďko odejít tady z té party, protože už s nima nechci hrát, já vám chci ukázat ten versus. A nebo můžeme potom hrát tady za medika. Jasně, tady nějaký medic training, dostaneme za to $3000, kež bych to dostal v reálu, ale nevadí. A jasně, něco se vám odemkne. Každopádně, já bych vám chtěl ukázat ten versus. Tady je to zase takový ty standardní herní módy, co znáte z takových těch normálních onlineovek. Placených samozřejmě. Každopádně Team Deathmatch, Plant the Bomb, Blitz, to je zneškodit bombu, než vyprší čas. Co to je? Tohle to je... Aha, dobře, nějaký Deathmatch, jakože jste proti všem, všichni proti všem. Capture, to je prostě kufříky, že nosíte Storm. Zabíráte nějaký území, jasně. Free for all, jak... Něco jako tohle, nevím, jaký je rozdíl mezi tímhle s tím a tímhle s tím. Jo, tady sbíráte nějaký... Jasně, tohle je normální deathmatch, tady bojujete proti všem. A tohle je, že sbíráte jejich známky, když je zabijete, takže... Jo, je to zajímavý, a tady ještě domination. Takže tak, a jinak všechny tyhle sty tady mají teďko nějaký bonus, nevím, jestli je to sezónní, protože tady je teďko halloweenský speciál. Každopádně se to hodí, proč nevyužít bonusu, že ano, takže neváhejte, připojte se k nám, co nejdříve, a nezapomeňte si udělat ten level 11, protože máte na to 6 dní, myslím si, jo, 7 dní od dneška, 6 dní od toho, co to uvidíte vy, pakliže to zítra vyjde, takže tak, co si dáme my? My si dáme asi typický Team Deathmatch, nebudu vám ukazovat ty speciální herní mody, na to si asi přijďte sami. Mohl jsem si dát na zbraň tohleto, no tak jsem to nestih, nevadí. Každopádně vidíte, že tady ani se nečeká velmi dlouho, je to docela oblíbený. Budu teďko hrát proti větším rankům, ale myslím si, že by to nemusel být až takový problém. Snad. Tak, friendly fire je vypnutý, enemy outlines taky. Dobře, tak jo. Čili tohleto je typický Team Deathmatch, který budete znát ze všech těchto onlineovek. Ježišmarja, nepřátelé, jasně, to bylo trošku blíž, než jsem čekal, ona je ta mapa asi menší, než, dobře, tahle je zrovna docela malá, fajn, dobře, asi bych se měl soustředit na to hraní. Jaj, nejsem úplně zvyklý natáčet takovýhle střílečky, protože však víte, hele, a dobře, tak ty mě nevyboostuješ, dobře, prostě Team Deathmatch, nepřátelé, pojďte, tak, granát tady bouchnul. Tak, jeden kill, dva killy. Dobře, máme dva killy, hele, to je dobrý, na začátek dobrý. Prostě a jednoduše, typický multiplayer. Já nemám co týhle z té hře vytknout. Zatím jsem nenašel něco, co bych týhle z té hře vytknul. Jediný, na co byste si asi mohli stěžovat, jsou ty mikrotransakce, ale jak říkám, vůbec je v téhle z té hře nepotřebujete. Naopak si myslím, že jsou spíš vizuální, co jsem tak viděl, jsou tady nějaký skiny. A tak dále. Každopádně tahle hra mě naprosto zaujala a doufám, že vás taky. Rád bych si ji s váma zahrál, takže doufám, že se připojíte. Já teďko tohle to lívnu a chtěl bych vám ukázat svoje jméno, protože nevím, jak jinak byste mě našli. Jinak, co koukám tady na té stránce, tady vidíte, že je to od Crytek, což je to vývojářský studio. Tam byl nějaký zombík. To vypadá zajímavě, třeba se dočkáme potom nějakých dalších věcí. Jinak, co jsem vám neřekl, tak na ranku 5 se otevírají nějaký special operations, což jsou ještě nějaký speciální mise, na to se taky můžete těšit, a potom je tady ranked, což je typické prostě pro lepší hráče, že si tam zvyšujete svůj rank tím, jak dobře hrajete. Takže tak, každopádně já bych vám chtěl ukázat, ano, své jméno, a to je tady. Tohle si prosím vás opište, protože já nevím, jak se to mění. Pokud to víte, tak mi to prosím vás dejte vědět. Ale prozatím, pokud byste mě chtěli najít, tak mě najdete pod tímhle s tím jménem. Tak, každopádně, jinak jsou tady kariéra, tady vidíte, že je tady opravdu spoustu zbraní, a na všechny tyhle zbraně potom typuju bude i skin.
různý skiny, takhle. Potom jsou tady brnění a tak dále, to si všechno můžete vylepšovat, nastavovat a sbírat lepší, nějaký tyhle ty vylepšení na vaše zbraně a tak dále. A ještě je to všechno rozlišený podle ranku nebo respektive klasy, za kterou hrajete. Potom jsou tady nějaký challenge, takže já si myslím, že sakra, tohle je zdarma? Takovýho obsahu a je to zdarma? To fakt nechápu. Ale každopádně nebylo to ani zas tak velký, co si tak pamatuju, když jsem to stahoval. Tak to bylo stažený relativně... No, nebylo to hnedka, ale bylo to relativně rychle, takže zase nějak mega velká hra to taky není. A já prostě nemám co týhle z té hře vytknout, prostě naprosto super, tady máme náš inventář, tady mám halloweenský sekáček, takže super, jinak... To jsem já. Ještě se mi líbí, že na začátku, když spustíte tuhle hru, tak si můžete vybrat i vlastní obličej. No, vážím přátelé, která hra tohle má? Která má všechno tohle? Já vám řeknu, která. Warface. Takže tak, vyberete si svůj obličej, můžete si svýho panáčka libovolně to vylepšovat a tak dále. Tady si můžete mějí nějaký... Wow, super. Super, dobře. Všechno můžete vylepšovat a tak dále. Teďko nějaký boostry a body skiny, jasně, dobře. A sniper tady máme. Jo, ten vypadá zase jinak. Wow, super. A safe house. Jo, a my si můžeme ještě takhle kouknout na tu střelnici. Tak to je paráda. Wow. Dobře, tak to je super. Já si myslím, že... Co víc k tomu říct? Prostě... Pojďte hrát, odkaz je v popisku. Čekám na vás. A zase se pokusím... Po vydání tohohle z toho videa tady s váma hrát. Nevím, jestli budu schopný si zahrát se všema, ale budu se snažit. Tady máte zase nějaký výcvikový středisko, blá, wonderboxing a tak dále. Takovouhle tělocvičnu bych si přál, tyjo, mít doma. I když ne, já bych se na tom asi zabil, jak se znám. A vzhledem k tomu, že bych to měl doma, tak by mě nikdo nenašel a já bych tam umřel. Každopádně, nevadí, takovouhle tělocvičnu bych si přál. Prostě a jednoduše, co víc k tomu říct k téhle z té hře. Co si dělá tady? Jo, tohle to. Tady si můžete zapnout trénink a může to. Je, normálně na začátku je tutoriál, takže si myslím, že trénink nebude třeba. V tutoriálu vám krásně a jednoduše vysvětlí všechno, co máte dělat. A já si myslím, že s touhle hrou není problém. Takže tak, pokud máte rádi střílečky, pokud máte rádi hry, které jsou zdarma, tak Warface je jednoznačně hra pro vás. Ještě jednou připomínám, jak se k ní dostat přes odkaz dole v popisku. A to je ode mě všechno. Mějte se krásně a uvidíme se ve hře. Právě teďko jsem ve hře, tak pojďte hrát. A jo, já doufám, že pokud se vám tahle hra bude líbit, tak se pokusím nalevlit ten level 10, založit nějaký klan a v příštím videu vám řeknu, který to je. A pak vás tam všechny pozvu, pokud to půjde. Tak jo, mějte se krásně a... Čau.